Dailies vole. Top 5 in squads, 100 damage or more to enemies, no ne problém. To být bez problémů. Aha. Ne? Jak říkáš? Cože? Tak jo, pošlu ti tam ten Hinvite, máš tam ten Hinvite, pan Novák. Pan Novák, to je na pěti. Pošlu actually a tomu vole tady k našemu vole lokálnímu, na, naši lokální homonukleóze. Vole z toho, z, jak se jmenuje vole. Ta díra, pičo, co není ani na mapě, vole. Prostě, pičo, serialization error, vole. Aha, tak jo, tak mi to teďka podlo, vole, to je to, co jsi říkal včera, že ti padlo PUBG, vole, taky tak. A stejný error. Jo, ten bad module info? Mhm. Jo. A to mě přitom dělalo v DayZ jenom. Tam jsem četl, že to je něco s full screenem. Říkám, ježiši, to je spíči, vole, celý DayZ, to budu žonglovat s těmi blbeček. Takže se jdu na experimenta, až se pustím až tebe stable. Hmm. A to mě to tak překvapilo. Zase nějaký ten plačej, continue, se přepoju. Už, už letí letadlo? Čau, la, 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 la. Ne. 10 minut. Mania. Lysor se přisral. 9. To jsou vteřiny, prosím tě, jo? Kdybys nevěděl, už jsou tady. 10 minut. 10 minut. 9. Říkám, to jsou vteřiny, minut. Ale... 9 minut. To jsou vteřiny, no. Ty vole, to letí ten šlak. A co to letí? Máme si paradýz, když to tak krásně letí, co? Tak jo, třeba taky poletíme pěkně. Až toho, jsem dneska. Nějak kódovým vole, značením mě nahláš od koho? Xarka? Cože jsi? Xarka psala? Xarka respond, co to tady mileš? Holo, holo up. Říkám mu, co, od koho jsem dneska, jestli Xarka? No. To si zdá hodně záleží teda, abys to okódoval. No, Lizur, já už hraju jinak ty draky, než jsem hrál včera. A to pak třeba streamnu, ale... Zmrdě. Sorry. Sure, sure. Ten XV barák, jo? XXX barák, vole. Ty pičo, tady bude národa zase. A tady actually nevidím vůbec nikoho? Za nama. No, tak. Vidím tři lidi. Pičo, já jsem šel na oční, měl si ty, jsem mám takový pocit v tom případě. To je kokot. Kde? Jak se prohrá, sakra. Musí busknout volume. Zaměřu vchodový a baráku. Mhm. Odevírám. Když potkáš někde SMGčko Extended, tak bude zabavuje se pro dobro stát, jo? Jaký mám vektora? Píšu masový vole, že... Kolik je baťoch venku? Já mám... Dvojkový baťoch venku. Mám dvojkový baťoch venku. Mám ho na sobě. Jen křičet. Čiši. To se moc neřekne.
Psal jsem asi, že budu pouštět stream a on, že prej piče, že na Merlíku braním Miroslavy na parku. Viděl jak jste někde SMG, tak co jo. Já, dosím vás díky. A že se právě kouká na mýho otca, říkám. Aha! Venku, venku, to vchodu, pod pergolou. Zadu. Kurva. Proč jsi zvedl, když přebíjel? Protože jsem si myslel, že už mám nabitý po těch 3 vteřinách. To je VBZ-ko mě vyjebalo. Ale ty ho nehráš, nemáš v ruce poprvé takové VBZ-ko. To víme oba dva, že to přebídlo jako prase, ta kurva. Ano, stalo se mi úplně to stejně, co to by posledně bylo. No, myslel. Posledně před píčo 14 dnama, no. Jo, no. Nevím, co nastane, že jsem se nepřepravil do Flintu. Přemýšlím teďka nad Merlinkama, že bych si dal, no. Postaral se mě úplně. Prej, jsi v parku na merinkování zrovna seděl na tvýho tatu. Tak jsem mu napsal, tak tomu nic neříkej. A to jsem si tak pěkně lehl před tou střelbou. Říkám, tak nic mám nabitý a... No, já jsem se na to koukal, že jsi to ultimátně. A jak to, že to okamžitě řekl, vole? Tak koukám tě trefili, že to poživí. Mě asi do škeble, no. Neměl jsem helmu, že jo? Aha. Tak žádnou se nepotkal po cestě, no. Okej. Okay. Tak znovu lépe. Piče, bad module info has stopped working, to nevadí teda, ale... Tak to si asi... Do, a teda skočíme si na zadní query a já jdu mezi ním v této pouště a jdu hledat bad module info na PUBG. To musí být ale 100% něčím posraným ve hře, protože... Daisy to dělá vody jak živá a... Double shooting na této toky už dokonce i. Ne, no. Windows Game Bar. Cože? To prej dělá. To používám ani kurva. Windows Game. To nemám ani nastavený jako že tohle je Windows hra. Aha, bad module info has stopped working. Show Game Bar when I play full screen. Games Microsoft has verified. How about fuck you, vole? Jsem to vypl, no, tak uvidíme. Ale jo, bad module info je prostě něco s full screenem, to už mám pozjišťovaný. Co vyplovilo, je to vlastně taková sračka? Windows G, když máš zaplou hru, tam můžeš nastavit game mode, což je to, za co se chválili desítky kdysi, že to umí jako nějak, jako dá to větší prioritu tomu procesu a jde to líp. Vpravo dole zobený kolečko a tam bylo to, co jsi teďka přečet. To bylo zaškrklý, ten game bar. A nahoře je zaškrknout this is a game, takže make it better. Think. No jak to se pořeš mu tam. Půjdeme hopat na carry, jo? Tak to checkbox první, jo? Vidíme. Aha, hop. Já nevím ve hře. Aha, tak to je blbý. Spadl po druhé. No není to blbý, tak to vypni a znova. Fram, zdržuješ. Si myslím, že ještě zvládne vyskočit dvoje. Ne. Nesereš, pičo. Dobře, no já si to přestám zazovat tu hru, tak jak, to má, tak jak mě to baví. To by bylo úplně skvělé, kdyby jsi přestal, no. No, no. No já jsem ready v meničku. Čekal jsem na tebe. Taky, já jsem tady. Pičo jsou ty funkce, co nikdo nechtěl nikdy, vole. Ano. I never had anybody.
Prostě dobře třáka. You always did care too goddamn much. Dobře mu nandává, vole, Punisher, volavý. Až tak na spoilers, letíme. Jsi to ještě dokoukal? Jsem ti říkal, kde jsem? Jsi buzerant, vole, dáme si bán, vole. Ty říkal, kde jsem? Myslím, jak on... Myslím, jak on vždycky u toho řve, když vole se řeže. No, má strašně zajímavý ten... No i to, on má to, jak má počet to čelo a to obočí takový úplně neandertalský, vole. On se do ty role, neandertalský, no. Strašně se do toho hodí, do ty role, vole. No, no, narodil, jak říkáš. Se líbí, jak někoho přemluvá. Pičo, dělej, co musíš, ale já prostě jdu. Jako jestli potřebuješ, mě prostě zastřel. Ale ben. On s tou bombou. Chceš mě zastřelit? You want to kill me, kid? Ty pičo, ten boreček, co hrál toho kluka, vole, toho... Ten byl, jakože zahrál to výborně, páč. To pičo nebylo možný, vole, že by ti přišel sympatický jakkoliv, vole. No prostě no. Vypatlaná, jak ona pičo. Borec je na pravé straně. Směr SV, V. Co to znamená na pravé straně? Jakože spadala semka přímo s náma, jo? Jsem SV, ano, je tady, na té straně. Utíkej na opačnou stranu, ne, prosím tě, že chcípneš zvedle něj z flinty. Mám zinu, běžím za tebou. Musím penkiller na start a jdem na to. No, díkal od nás, si myslím. Jsem na kraji, určitě má něco lutlý, vole, zmet. Pičo, jsem má skoro na brokovnice tady, ty vole. Dvojkový baťoch? On trojkový. Zmet. Jdu nahoru. Vysoký nahoře, tíko. Ty piče, se nějak škublo, když jsem z toho spadl. Jakože hezký propad na 30 snímku, co se děje do hajzlu. Ok, ještě pořád, co mi vůbec nelíbí, myslím si, že se máme stát v podvodnech. Pič. Ok, si mě to jede oficiálně super na hovno, protože se neumím na vršku trefit, vole, tam kam potřebuju. Ok, to zní jako, že jsi happy o tom strašně. Vůbec skoro. Taky nejde úplně dobře teďka, každopádně běžím nahoru, vole. Aha, Negro. Tak je, vole, north. Běží do kopce na north, na east, teďka east. A už jsem mrtvý. Ty píše, co, ale čo, to každě. Zase jedna rana, vole, okej. Okay. 416, půl mrtvý. Rozuměl jsem, dal jsem roky na burst, 400, teda 16 sakra a... Hrozná hlava. No, hele, uděláme to teda hned, jo, ten restart, protože to fakt nejelo dobře, má? Tak jo. Tak si běží na co chceš hnedka, jak chceš. Držela.
BRB. Lizur, já si nechci pičovo kopírovat deck, vole, já si chci postavit vlastní nějaký zlo, vole. Tak co, jak to jde? Skvělý to je. To je skvělé. No, sukinka, taky není škaredá. Sukinka? Letko z work. Taky ty? No, co ty plavky? Oh. No, plavky překrývají a TD, to je nahovno. Počkej, že ti nějak nahovno spínalo. Sukinku budu rád. Tak jo. Správná školačka. Cože? Spínač to nějak nahovno. Najdu celý slova. Jo, to proto, protože se nemluvím moc na to, že publikává zelený. Okolo tvého jména, takže to opravdu jako pořád netransmituje. Testing, testing, ano. Skvělý, skvělý. Pořešený, pořešený. Tak ale nejsi hrdý, pane, moje zelený okolo jména. Jo, no, pínal se s tím, ne? To není jako zapnout si hru ve zbraně. Víš? Už bych chtěl Punishera dvojku dokonce, ale fakt je to zajímavá postava, jako je nekompromisní zmrt, víš, správnej. Jsem dělal teaser actually na to, na Iron Fista. Bylo to přesně tak o ničem, jak čekal. Mě vůbec nezajímá Iron Fist, prostě posrali strašně úplně celou tu postavu. Špatný casting to úplně zabil, vole. No vidíš, tak mě to vůbec jako nesral, ale jako, že to bylo ničem, to se nedá než souhlasit. To taky bylo. Zajímavý nápad teda, zajímavý nápad, že tam nějaká dimenze co si a někam odletěl, ale Berec není jak děcko, který se ztratilo, ale jak kdyby piče vězi nebyla netý, vole. To je nějaký strašně disconnect. Nebo jak kdyby došel, vole, z džungle, nebo z toho chrámu, ne, že actually s těma lidima 10 let znal. Náhodou, tam to voletí. Spoiler alert, zacpa tuši. Tam ti upíří iš. A tam něco piče s drakama, tohle, tak to bylo actually kurevsky zajímavý. To je furt Marvel svět, že jo? Nějaké hrdinové a... A i draci? Okay. Jasně. No jo.
proto je to zajímavé. Tak znova bán. Mhm. Bobán. Tentokrát tady nějaký zbraně bych prosil. Čo no. Ten běhat umpou vole jako úplně není cíl asi. Jakže to? No přesně tak, ano. Jo. Pičo, teďka poletím vlastně jdu se sukinkou, to bude dobrý. Hola, hop. Oh yeah. Oh yeah, pičo, taky bombardňáky. Je screen. Ty pičo. No, počkej, čekaj, tě musím doletět, tyde. Pičo, taky bombardňáky. Já nebo zhru. Ale dobrý, dobrou prdel má, slečna. Jo no, a pak požáváš za ženskou, co? No reason. Cože? Tactical reasons, vole, prej. A, bude za mnou, no. Jo, ale ti parajíme na silnicu. Zdali to. Jsou měkký moc. Jsou moc měkký prostě, sráně celá tvoje. Měkký boys. Aha, tam jdou čtyři, ale na tu věc. Actually, na to místo, víš co? Karo na druhou stranu. Velkou a vestu tady. Hlášek. Je, baby. 3000 nábojů. Co kam do zpětkej nábojů? Už je to 50 extra, kdyby náhodou, jo? Cool, já mám 16 jenom, ale no. Pičo, ale nejvěř mě to vůbec dobře teďka. Fakt? To bude ten Windowsácký bullshit, podle mě. To máš. Jsem si, předtím, když jsme to řešili, tak jsem si tam zapl ten game mod a resetl jsem to a je to zlatý. To jdu nahoru do baráku. Šel jsem dvakrát nahoře. Já mám taky dvojkový skok. Extended SMG? Vem určitě, když potkám někde umpu, tak ho hnedka vemu. Trumpu toho. Která? A už mám taky extended SMG. Hej, tady je spousta, sakra, dvojková vesta, spousta pětkových. Vem si pět, máš baťoch? Máš baťoch, ty máš? Ne. Ten někde mezi bednama, tam byl dvojkový ještě jeden. No ven. Kde mezi bednama, no. Máš spoustu vest. Tady nahoře je jedničkový. A šestkový skoup, pičo, dobrý den. Jo, na bedně, mám. Musíš ještě ty náboje. Holy actual fuck, mám tu novou sniperku, vole, šestkový skop, všechno na tom mám. Všechno je to skvělý, chtěl jsi říct? Tak, ano. Tlumič nemám. You have to work on that, Pavel. Myslím, že jo, vole, abych sypal, vole, co potřebuješ z kapsy. No, a proč nechceš? To mě zajímá. Nechci. Co jde na tebe? To moje rozhodnutí. Že bych nemohl. Piče, fuck je Vektor. 330 extra mám. Pětkových. No, right. Tady máš dvojkovou helmu, já nepotřebuji už pětku, já potřebuji teďka 45. Pičo, trojková vesta, dobrý den. Počkej, ti dám ten extended? No mám už, jsi říkal. To sedmičkový náboje, chceš? Mám, ta sniperka je pětková. Tady jsem vyhodil kalacha, vole, jestli chceš tady s dvojkovým skoupem a takové věci. Helmu máš dvojkovou? Jo, máš. Jo. Šel bych do piče, zóna se znovu úplně nechce kamarádi, tady jsem slyšel. Jeden first aid, se bandáží. To mám jeden first aid, dva energetiáky, jeden painkiller. Nic, o čem bych potřeboval jako psat domů, ale... Nemám žádný top. Myslím něco.
Do you plan on being hit or what? Motherfucker. Myslím, že ne. Vidíme, jestli to bude co k čemu. Pochodem teda šli z toho, jo? Je tam do té vesničky, v té silnici, tak tam aspoň dívej občas kurva. Zmrde. Sorry. Je hovno. Pičo, vybraný tady. Pičo, to je taky vrařino. Okay, let's take it carefully now. Carefully? Sure. Vůbec se mi nelíbí to omezení zbraní per mapách. Prostě na všech mapách všechny stejné zbraně, vole. Jo, to má smysl, že? Oťáky možná, ale... V dnešní době, kdyby čo na internetu kopíš aj tank, vole, I'm not actually even kidding, tak vole, nevím, že to už by nějaká zbraň nebyla dovážená do nějakého prostředí, vole. Tak... Ano, ano, slyším. Máš nějaký lepší než dvojkový skop, co pro mě? Menu ne, dva. Nemám. Okay. Já ho vidím hajzla tamhle. A pičo je... Zkus být použitelný, já nejak hovno, jo? Southwest přímo. Vidím. Pohl tam. Dostal headshota do těla, vole, jak to, že to přežil ten pičus. Běžel doprava, jo, směrem na west, jakoby. Měl jsem. Neběžel, to se plazí. Myslím, že jsem odrefil dvakrát aspoň. O! Nevidím ho nikde. Where are you going? Macha, ty už tam budeš už blízko u něj moc, hodně. Musím se to zesílit, drž chvilku. Vlastně, PUBG V nebo... 165 South, přebíhá barec. 175, jo? Dobrý. Jdem na něj, jdem pomalinko. Já za šutra blíž. Musím, co děje v té vesnici, jo? SV, 220. Jak daleko? To je moc daleko, na to serem. Ano, nebylo tak dobře vidět. Drž, počkej, jsme zároveň. Zvona piča, nebudu vůbec čekat. Sakra.
daleko, takhle ano. Na silnici. To je jedno, já běžím normálním sprintem. By mohlo poutat nějakou pozornost, no? Vevnitř řídím nějaký pušky, toto tam bude výbava normálně, to není vylutěný. Já počkám venku radši. Okay. To je věci, ale sračky. A náboje. 7 bandáží, aha, to je někdo přehazoval už. Pič, odchuď. To bylo za náma, Nord. Ode mě Nord. Bylo hodně blízko. Musím po něm podívat, vole, po zmandovi. Zvona tě vyžene. Samozřejmě. Jdem si odlovit, mají tlumiče tady ty prasáci. Dej, jsi tady se mnou? Za tebou, ještě vydrž. Pojď pod dřepou, oni jsou pod kopcem, oni tě neuvidí, jo. No než poběžíme, tak musím vyřešit, až to jsou borci se sniperkou a tlumičem. To není něco, co chceš mít v zádech, vole. Taky to už někde jsou? No Nord odsaď, bych řekl. Ujedou nám autem a zůstaneme tady čumět. Jo, bude už je vidím, vole. Jsou pod kopcem, k silnici běží, jo. Protože tam je ten, vole, tam jak šli, vole, autobus. Ano. Sedl do autobusu barec. Už skončil. Jdem do hajzlu. Pojď, utíkáme. Cože chceme je lutnout. No, on byl v zóně, jako mimo zónu byl, tak. Aha, už. Teď. No, právě. Musíme taky dělat to musím, že? Mě to zvané tady kousek, už ona už je malá. Nevím, ale jak mluvím za tlumičích a tohle, no. Tak. Já radši přežiju, než abych tam pak cipl nějakou pičevnu, vole. Ty nápady. Jdeme rovnou na vršek toho rýžového pole, jo? Můžeme. Pojď. Píč tam hodil někdo smoke na South East, vole, s těma barákama jsou borci. Minimálně jednoho jsem viděl. Sedem na něj, ale jo? Pojď normálně, utíkej za mnou. Já teďka je na silnici tam. Protože teďka probil tím smokem, jak jsi říkal ty. Bez zbraně. Píčo, tady auto. Jakože čtyřkolka, už tady někde bude určitě. Nevidím nic. Jsou ti z toho, od toho smoku, z toho motorku.
se musíme jít. Ne, to je dobrý. Počkat na ně, ať se projedou. Tak, a buď připravený teďka střelit, oni tady asi zastavil na chvíli. Aha, jak jsou to debilové, nezastavili. Tam budou zastavit za šutrem. Mhm. Na střílet? Nevidím. Jo, já vidím. Jsou tam, no. Aha, tam nahoře. 40, už zalezli. Piču, to byla bouřka? To byl hrom? Mm-mm. Ty jsi něco slyšel? Byla rana. Slyšel, bylo vteřinu později tady. No, sprintím. Ježi, kdyby chtěla být, vole, ta, kdyby chtěla být pičo mapa uprostřed ve vodě, vole. Chceš se dá vylíst na ten prostředek? Z druhé strany třeba, nebo něco? No, myslím si. Bylo skvělý, ale. Já to dělat, tak to udělám vylezitelný teda. Ten si pro ty zmrdy nahoru na ten kopec? Nebo spíš víc do středu? Kdo tam střílí, ale od těch 200 cítů. No, ale pičo, N24, jo, OK. Jsem zůstat tady, tady máš takovou nadváhu. Ne, protože ten kopec je na kraju zóny, na to ser úplně. Myslím, že jsem se tady, tady zastřelíš na spoustu míst. A tady se to nože v křáku. Vidím borce, 15. Za šutrem. 50 metrů. Já na něj vidím, budu střelit na hlavu. Dole. Dobře ty. Dorazíš ho? Ne. To není ser. Pomalinko se přesouváme. Tlumený, pičo, to byla nějak tlumená sniperka, vole. Nějaká velká pinda to byla. Jde vrana dolů, to je smůla, která rozhodně nejsme. Aha, oni tam budou na trati, jo? Kurva je. Pod nama, v Kyjevě, pod nama je. Pičo, počkej, kamžu... jak oni vyjedou tady? Tak co jako? To jde tady k těm boudám, no tak zastřelit. Někdo tady běží. U nás. Tady boda, je podběra něho na hezla. Jo, pojď to není. Oba dva jsou dole? Pojď tady dolů. Jo. Pojď tady dolů. Pod náma. Zadu. Dostal jsem ho. Ještě tady někde jeden. Tady pod vodou. 125. Kurva, za rožkem. Tam je ten první. Ticho buď. Jep. Ty pičo, nemám to dostatečně rychlou střílu. Tuhle kadenci, ta puška. Ach, já jsem měl, ale vystřelil jsem na ně vektora a přeposlal na druhou. Aha. A ta neměla stačně velkou potenci. Jsem viděl, jak mi přišlo, že se jenom rozlížíš a ani ne, střílil jsem, samozřejmě dostal i několik.
Šli se mrknu, vole, jak moc velkou čečku dostal. Ty jsi neslyšel, jak dupalí, vole. Jako koho? A tady ty? Pičo, pro co jsi zbyl, tak vole, centimetra a půl mu zbyl, vole. To je zmrt. No a pak vyběhl, a co? Co se stalo? Měl se na depkem. Aha, jenom jednou jsem ho trefil, ty vole, z toho všeho. Na nás, protože nás viděli. Už předtím, jak jsme tohle, dostali ty tyhle, no. Postřelili ty dva, jasně. Že si nám super opatrně obešli, to je přes ty šutry, dobrý vědět, že se to dá obejít takhle. No. Toho prvního srazil z hezky, tím vektorem rychle. Já vím, no. A když ty se naučíš teda sebou nosit vole vektory a takové věci? To jsou jakože fakt ale úplně neskutečně neuvěřitelné zbraně. Já díval jsem se na druhou stranu. Na celý jsem byl první na raně. Není o tom, že bychom měli přestřelku. Ale to jo, ale to ani nepopírám. Akorát říkám, že to jo, vole. Ježi, teďka mě přišli přišla mě moje sada klíčů, vole. Na MTG Arena. A to jsem chtěl. Že jsem tě neviděl, že bys běhal nějak dobrovolně s SMGčkem žádným. No, musím taky, že ti dávám tohle. Či dám ty zásobníky, a bez toho to nemá význam ani. No, ale teď jsem třeba tohle měl zásobník i svůj, že jo. A vyhodil jsem ten svůj do hajzlu. Nevím, tak měl jsem jednu flintu s dvojkovým skoupem, takže nevím, co chceš přesně slyšet. Tak běž, že piče, tam se válel umpa, vole. Umpa se tam válel, vole. Přišel jsem si moc polutěnej. No, umpu teda nepovažuji rozhodně za ten vypínač. Je vypínu, úplně stejný. Nebo vektor. A mám od tebe ozvinu, ty to máš na reprácích, vole? Ne. Mám ozvinu od tebe. Asi tak křičíš, že ze sluchátek je to slyšet až mikrofon. To bude ono. Já nehrám nikdy na reprákách. Jenom aby. Kam skočíme? Dám ti tu možnost vybrat tentokrát. Oh. No, right. Piče, to jsou nervy. Tak třeba to mám rád tady Painan, ale strašně blbě je to tam přehledné, takže já to chci zkusit. Ještě letos, prosím. Tady. Jsi zbláznil? To jsou ty dřeva, vole. To jsou ty dřeva. No. No tak. Když to posere, tak aspoň budeme vědět, proč to vybíráme na ty lokace. Hola, hop. Já se tam chci podívat. Hola, hop. Však jsme tam končili kolikrát, vole, už. No, ale ještě jsme nezačínali. No, a má to taky nějaký důvod, vole. No, tak můžeme tam možná třeba i začínat a končit, co ty víš? Střílelo to, vole. Já jsem se... Alisa Rybičo, vůbec jsem nehádej, vole. No to střílelo, těch 10 nábojů jsem tam měl, a tak to je jedno. Když bude be good, vole, tak co? Jsme tady sami, protože jsem kapičo, nikdo s mozkem nepůjde prostě. Právě. Jo. Můžeme jít buď to Paradis, nebo tam na sever, na co si. A tam na sever, tam je 6, 8, 10 lidí, tam je to nějaký vole ostry. Hodně domečku. Někdo tady spadl ještě s náma. Už prdel. Mám flintu a dohajdu. Bude bych měl tady takové prdělí, ale flintu. Jo. Tady jsem na obráku. Jeden je dole. Na práce. Kde jsi ty tak dlouho? Pičo, tady je hajzl, pojď. Kurva, já prostě je dole. Hezky. Tak hlavně, pičo, trojkou vestu mě dal, dobrý den. It's like I don't even mind.
Tož to se musím pochválit, dole. Jsem zvládl dobře tuto situaci. Situaci. Kdyby jsi potkal teďka SMG a neměl bys SMG, jakože extended magua, tak... Mhm. Well, you know the drill. Ne, ty pičo. Jsem řekl zase. No, posral jsi to samozřejmě celý. Já no, co? Tak jsi na tom, co máš? Já přibíhám přes silnici do těch baráčků. Já mám KVBZ a teda Vektora, mého oblíbeného, ale Vektor je prázdný, mám 4 schop na KVBZ. Ale borec mě pičo neslyšel, jak tam běhám, vole, vůbec asi. Si pičo, vole, já tam pobíhám, vole, hledám ho. On si tam pičo v klidečku, vole. On se tam v klidečku luť. Aha, tak tady to je vylutěný, jak bacha. Tam jsem začínal já, co přesně tě dělá? Ty začínal tady? No. Aha. Já si myslel, že si chceš skočit a podívat se na tu lokaci, vole. No tak to může, tady teď. Tak to, tak ta je, ona už ale vybraná. Není. Je scope. Tanker. Já jdu teda pro jeep, já se pro tebe stavím pak s jeepem, jo? Okay. Nějaké bedínky, dobrá práce. Tak hezky, že se pochválíš. Ty jsi robil ty bedínky. Takhle. To. Tak hezky, že mě pochválíš. Pičo, fuck yeah, baby. Fuck yeah, baby. Co? SMG, vole, extended. Co? Mám quick draw a kompenzátor. Zatím jenom. Kde jsi, pičo, co neděláš? Zatím. Co na nějaké skopce. Dívej se na jméno toho auta, jo? Vole, Lizur. Pojď pičo, tak jsem to všechno polutil já. Dělej. Zóna, debile. Debile, načkáš mi hadá, vole. Ty mě pičo zase chcereš, vole. Co nejdeš? Really? Já jsem pičo zařadit zpátečku, když přibíral k autu, ty debile. Pičo! Dopiju si energetiáky, jo, dobrý. Ještě jsem si doplnil energetiáky. Asi vystupem, ne? Chtěl jsem si říct před kopládou. Asi jo. Kam to správně? Jo. Často jak to někomu běhám pod flintu, bo. No, dívej, dvojko je isko. Dvojko je helma, dvojko je batěk, dvojko je vesta. Come on. Actually, fucking hell. Mám trojkovou vestu dokonce.
Dvojkový skoup. Už mám, lepší helma, cool, ještě. Oh yeah. Mám tři painkillery. Žádnej... Taky mám tři painkillery. A injekci a žádnej first, sakra. Mám dva first aidy. Tady je first a trojková, first a trojková, pojď si. Oh yeah, tu mič. Standy to SMG. Pojď sem, first a trojková. Ty máš SMG tlumič nebo co máš? Ne, AR, MR. Jo, ty máš tu slu, ty máš tu sniperku novou. Jo, to jsem říkal sakra. Nice of you to say. Jsem říkal. Jsem neslyšel. Ale ne, to je hned. Chceme... Dobře tam. Ne, já to objevnu tady takhle pod, tu, pod tím valem, jakoby. No a neoběhnu, tady se to nedá biče. Fucking hell. Co optika máš? Ne, dvakrát jenom. Bodvíkový. Velký špatný. To jsou hovna. Pojď sem. Stoj, stoj. Aha. Stoj, stoj. Oh je, yeah, děkuji. Chceš ti píčet ty killy teďka? Je to jasný mrdeč. Lepší bývá po dvou. Ale to je druhý, aha, dvojkový. Je, to je čtyřka. Mám čtyřku, já mám. Či jako ne, nevyhovuje? Dneska, dneska. Vůbec nepotřebuješ? Nepotřebuješ, vůbec nepotřebuješ. Okay. Jsem na druhou flintu dvojkově si nechal na později, kdyby na to přišel. Máš no, nějak... Co před náma? No to já nevím, že psa před náma. Když se dělá na mapu, tam toho moc nemůže být. Jo, nebo... Zastřel slumiče, nebo to byly tvoje kroky tady nade mnou? To je, nerozeznáš střelbu od kroku, nebo co mi chci říct? Ok. Zvláštní. Musel. Čo to přišlo jako kroky, ale... Píče, to je zóna v prdeli. Zase ten skorený most, musíme jít takhle dolů, pojď. Vůbec se mi píče nechce, ale teda. Co za řekou, přímo před náma, 250. Dva. Vidíš je? Jo, vidíme, jak leží, můžu na ně střílet. Pičo, headshot mi trefil zmrt. Dobře ty. To druhý, jo, co? Aj, moc hezky. Ještě tam jeden, on se tam lehl. Jo. Ten jeden. Ale nevím, kde je teda, no. No hned vedle něj byl. Jakoby za ním mírně. Mm-mm. Jeden byl za stromem, jeden byl za stromem, druhý si lehl ze předu ke kamení, vole, právě tak? Právě to za tím stromem nevidím, nehajzu. Aha, takže to za kamenem zůstal. Kamenu se střelil. Tak to jo. Hru dovnitř tady se pojádám, jestli tady nemám novou helmu, protože teda ta dostala brutálně na Benjo. To už je prakticky jenom, vole, pro okrasu. To se rychle rozhlídnu, co něco neděje okolo. Ale to, že ne. Rozumím teda přes řeku, ale... Kdo to karuje?
To nejsou já. No. Čete někdo za mnou? Je furt zatím stromem, je furt zatím stromem ten zmrt. Vypíče, někdo běžel okolo mě. Aha, hnedka chcipl. Zvíhla jsem před tím stromem, vidíš ho? Aha, tak už nevidíš, to je dobrý. Sorry. Já byl borec v malém šlápl za krvě. A dostal to? Jo, a šel hned dolů, takže... Skvělý, já jsem dostal toho za tím stromem. Výborně. Blbý, co ty zmrde. Protože ty jak se střílel s nahoře, tak on neviděl, odkud to šlo. Motal se jako hovno pod splavem. To má ty zmrde. To je ten, co měl ten kávo, vole. To někdo jde. Počkej chvíli. Budu ti skrý záda. Akorát teda, vole. Po píči, já jsem dal. Jsem mu nasypal strašně, ale byl ty špatný. Ke mně přišli každý z jedné strany, vole. Píšu se kutalý z kopce, vidíš to? Mhm. Já jsem byl... No vidíš to sám, každý z zadním kým. Kde jsi dostal toho druhého? Kde jsi dostal? Tady u toho šutru, před tebou, tak. Jo, už vidím. Píčo, on tě vidí. Dal si něco mýho, zrej. Píčo, ding, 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 vole. Ding, level up. Pičo, tam byl provoz jak nejvíc, vole, kudy jsme to šli. Jsem nezažral lékárnu, šel druhý, vole. Ty pičo, na to se vyser, vole. No, jak si uliš tebe dočeval. To moc nejde nějak, nebo co? Mhm. No tam netlumíš tady ten hajzl, já jsem nestěl lutnout, vole. No, no, já jsem to právě z toho z jedné mrtvoly vzal druhé a chtěl jsem ti donést. Tak, nevadí. Pičo, nemám helmu, to je větší problém. Tak, ještě ho máš, no. No. Pičo. To bylo co jako? To bylo co? Čiže jsem po jednom sakra do něj. Nebo zetkem, tak jsem měl ještě naměřen nachystený, že když někoho potkám na dálku, já jsem nečekal, že pičo Borec vyběhne tady něco do mnou. Borec z Heidi před tebou vyskočí, vole. High jump. Uí, kdybych čekal, že to tak prostě na follow to, vole, co mám dělat, kurva. No. To bylo pěkný. Já jsem měl 3 kill, když jsem měl taky hromadu, ne, vole? No, nevím, myslím si, že jo, no. Taky no, tak nějak. Tak nějak jako musel smít hromadu, protože jsem, protože vím, že jsi zastřílil hezky teďka. To jo, to bylo pěkný. Nejvíkno. Pičo, jak I don't have permission, co to má znamenat, I don't have permission, aha. A? Pičo, plný inventář, to toho moc nejde, jak bář s plným inventářem. Sakra, komu tady můžu lísknout, pojď sem. No chutná je to pneumatiku pořádně. Dělej kurva. Kurva. Jak sereš. Čiky bliky. Radši vyber místo na seskokne, ať jsou ready až altabnu. To byla pěkná hra, co když jsem to vyhrál, teda vybral. Cože? Mm-hmm. Šel bych ruiny podle místa, ale jinak mě nebaví ruiny moc. Co ne, nepůjdem, určitě nepůjdem. Určitě nepůjdem ruiny. Camp Alpha tak to budeme za celou hru běhat, jdem na Painan, pojď. Kam? Painan, no, tam hlap. Tam jsem se nechtěl jít. Jo, jenomže já pičo, když půjdeš na ruiny, tak trávíš celou hru tím, že běháš, vole. Ale na to spíče no, bombardáky, babičtiny, vole, na prdeli, vole, mařka, vole. Mě připomínám, že to musím actually netka z něj, proč je to actually hnusný. Kdyby to byl aspoň tanga, rozumíš?
už by byla narazí na hra úplně. Jo, no, musím soustředit na hraní. To by se moc nestřílelo, ani říkáš, jo? Mm-hmm. Nebo minimálně teda nemunice, vole, minimálně nemunice. Kdo tady je, vypadá, že na prostředek někam. No, co třeba další v je... kovole. Další nevidím. Další je vpravo. Prava, ty jdeš kam, tak doleva, tam dozadu, pojďme. Burci jdou přes řeku doprava a další jsou přes řeku v prostředku. Šli celkem provoz dost. Píče už. Jdu tady do těch domků za tou halou. Víš, já mám jenom sajku teďka. Musím vyčkuje náboje, vole, jenom. Píče, sniperka ta nová. Co to myš na AR-ko? OK. Hezké loot, ale ne jako první. To myš na AR-ko, ale jako první loot nic moc, hele. Tak to je na AR a DR, ne? Nevím, ale jako první loot nic moc. Jako první loot naopak špica, si myslím. A já mám taky už ten tlumič. Já bych radši něco jiného než... ...běhat bez flinty, víš? Chceš smrt... ...mě jako flintu, ale offerem. No tak pojď si sajgu, ti sajgu dostaneš, dva nás mrde. Dík. Sorry. Čas si dám sajgu s tlumičem, to jsi neviděl ještě. No, no, no. Pojď, běžíme do hajzlu odsaď. Mám teda jenom dvojkový scope na tom, jako jo, ale... Piče, to je blízko. Ale pistole taky. Mhm. Piče. Co je gustl míčem, ale... Jsem dělal, vole... Třeba umpa lumpu a pistole. Ničková helma, skvělý. To je kompenzátor. Ten D-quick draw. Jsem G. No co, jo, ten mám, potřebuji. Ale mám tady pro tebe extended quick draw na AR-ko. Co to je z toho? Ne. Co to je XMG, actually? About that, he? Huh? Myšli. Obviously. Počkej, počkej, my jdeme ale směrem vole do toho, pojďme na sever. Na těch ID. Jdeme vole ven ze zóny. Nezebereme tady toto a pak půjdeme nahoru, jakoby. Ne, ty chci ještě poludit. Ke kvary se nepřiblížím, pičo, minimálně vole čtyřkovým skoupem, kurva, ale já by to ani neskoušej. Mám teda trojkové, ale... To je furt prostě rozdíl. No tak není to vektor, ale... Mám pečko, wildu, I suppose. Začíná mít celkem dost potuněný tu sajgu. Spol, tady je Kalach, umíč. Kalach tady je, Kalach tady je, pojď si. Jo, jo, jdu. Okay. A po mně jen 16 zbyla. Co tam lotnu ty čuně? Umpal on poříkal. O, vektor, počkej. Aha, vezmeš si ho? Aha, tak no. No tak jo, tak si to je 9, tady je to komplet. A jsem do toho tady. Tak já vyhodím toho. Já vyhozuju umpu teda. Z 90. To je barevný, to je blázný, jo? To je jedno úplně, to stejně nejde vidět. Piče, na to nedá ten thumb grip, jo, myslíš vážně? Já mám angled. To je tak, ten taky nejde, tam jde dát. No ten větší, ten light. RDR. Ano, ale on to, ten vektor tam dá, tam je ten, on je omezený hrozně v tomhle tom. Pičo vybraný, ale... Jo, ten Kalach tady byl. Proč tady 416? Další dvojkový skop, vole.
Ne. Ale nemám teda žádný ty, no. No, na ty nemám, pojď. Žádný pětkový náboje. Já nějaký mám, ti dám, pojď. Počkej, tak tu flintu si potřebuji vzít. Tak je v té malinko ty budce, nebo jak vcházíš do té malinko ty budky krajový. Mám teda s klmičem sniperku, takže kdybys potkal nějaký vole, šestkový, čtyřkový scope, vole, don't mind if I do. Mám akorát tři. Tři a dva. Tak ale ještě letos pojď. Já nemám dost náboru do hezdy. Pohni kurva! Co tam děláš, pičo, 10 minut v tom... Cíle, prostě, chápeš to? Jsem ti říkal, že ti dám náboje, že mám. Ještě nějaká výmluva? Tak poslouchej, kurva. Tak mě říkej jenom zajímavé věci. Ne, tvoje pocity nějaký bohovně. Tak ty pojď, dostaneš náboje. Povídal jsi mě tady něco o nějakým... Nevím, ani o čem jsem mluvil, sakra, do prdele. No, říkal jsem ti, pojď, dostaneš náboje, ale jak šli. Nedržu bohu, ale... Já říkám, že ne. Neříkáš, ale ono to skoro zní, jak kdybys říkal, víš? Pičo, tady je SLR, tak to si asi umračí SLR. Tím pádem dostaneš hromadu nábojů pětkových. Náboje, prosím tě. Dostaneš pětkových nábojů hromadu. Třeba takhle, může být? Může být. Máš nějaký sedmičkový plus? Jo, 60. Pičo, já jsem tam vysypal, já jsem vyhodil ten tlumič, prosím tě, vrátně ho. Čeho? Jo, je tam. Dík. Sukoko totiž, víš, ale strašně debil. Trojkový skop nepotřebuju. Já vím, ale jsem ho vyhodil, protože jsem vyhazal flintu. Jo. To je další vektor, pičo. Dvojková helma tady na tom seně, jestli nemáš ještě. Mám. Ještě jeden proskoumat tady to silo, nebo tady tyhle ty dva. Tady ty byly docela dobře vybavený. Tady. Tak, ano. No, na 40 vteřiny jde zóna, máme to kurevsky daleko. 40 vteřiny je strašně moc. UMPčko. Extended quick draw. Vybraný to tady je. Jo, no. Fail. Aha, počkej, actually, tady zůstala elektriková vesta a... Nekecej, tak se píče slepej, vole. No, nejseš první evidentně, to tady vybraný, ale... jenom z těch kvádrů toho. Aha, už taky někdo odcházel a... Ale jako na tom, na metr vysokým, ne jakože nahoře zašitý, chápeš? Jenomže metr vysoký znamená, jestli na to koukáš z profilu a to vypadá všechno stejně. Ten první barák nemá vůbec nějakýho. Je to tady vybraný, jdem do hajzlu. Pičo zóna v patách, ok baby. We like to live dangerously, right? Motorka, pojď. A je, červený, tak to je boží, zóna v patách, teď motorka, řekl, motorka řekl, a v červeným, no. Vole. Teď to řekl. How does this actually get even, how does this actually get better? It doesn't. Piča, vole, tam jsou ty sedmičky náboje, co potřebuju. Jo. Co tady je, kurva, vysypaný ho, vole. Odchod, ten nem, na párek. Tak na tu motorku. Protože jsme byli s toho bombardování. No proto jsem to bral tak, ne, uhni. Kamene, uhni. Stačí tady? Tady je to hezké místo, kde by se dalo snad přežít. What the fuck? No nevím, co jsi to tam dělal za stojku, ale hustý.
Je, to mě připomíná tady to místo něco. Mhm. Wow. Srpo na tu budku, loveckou. Byla to obyčejná budka. Byla to kouzelná budka. Byla to Kati budka, jsem to chtěl říct. Pičo, ještě jsem šel šestkový skop, vole, dobrý den. Tak? Aha. Ale jen ty venky den, vole. Pičo, vole, musím přes vodu, vole, dohovem, tak hned? Jo, jdem na motorku, pojď. Aha, až tak, jo. Mhm. Máš nějaké lepší? Mám dva trojkový. Koupit. Já mám trojku, šestku mám. Ok, co jsi měl předtím? Dvojku, trojku. Ok. Dělej. Přes dva mosty, počkej. Tady je borec. Tady zeknem. Lol. Já jsem vystoupil. Oba dva jsou tam nad náma, jakoby. Jeden je u jednou čtyř zleva a druhý zprava. First aidovat. Piče mě složil, no. Já jsem nedo first aidoval. Tak dělej. Já to je slyším granát. Zprava běží borec a zleva, no já jsem mrtvý. Co děláš celou dobu, vole? Jak co děláš celou dobu? Já jsem si teďka dotočil 5 vteřin na lekárnu, jo? Mhm. Bylo dobré na potřeba střílet, když šli teda oba dva po mně. Jako místo čeho? Do toho činil lékárny. Mm-mm. Ty jsi měl 10% života, když vylezl z motorky, nebo jak to bylo? Ano. Možná 5. Jakože jsem byl actually překvapený, že se naživu. Přišlo mi takové nějaké moc zbytečně rychle, daleký ten skok, nepřišlo ti. Máš pocit, že jsem nad ním měl kontrolu, nebo jak, jako? Nevím, já bych si šel, že ne, protože... Budeš jezdit na motorce, ty mám takový blbý pocit, vole, asi. No tak počkej, tak ale když vyjedeš na nejprvčí kopec, kolmo a v plné rychlosti, tak jsi čekal přesně, že se stane. Kdyby jsme nepotkali borce, tak je to v pohodě. Když potkáš dva kokoty, vole, tak to je blbý, no. Tak to vždycky, jo. Jak přemýšlím, tak jsem si z toho nového sniperku asi nezastřel ještě ani z lehu. Já už jo, ale není to až taková hitparáda. No a kde to vypadalo, že se to ani nehne teda. Není to tak? Že by bylo kurva po té party, vole, už jsem sere, vole. To, celý PUBG je reklama na nějakých event, vole, Berlíně, které mě vůbec nezajímalo. To a proč to sere ta hra, proč to sere ta hra je furt stejná, vole, akorát tam jsou piče nějaký sračky v menu, to je jako opravdu problém, jo? Mm-mm. Není to v menu. Říkám, že je to plná hra, ty myslím, že to je to letadlem, je to na billboardy, mm-hmm. Věře. Jo, hola, hop. A čím přesně to mění hru? Ničím, jsem říkal. No, takže vlastně vymýšlí hovna. Ne. Cokoliv nemění hru, tak je dokázaný zamluvit, chápu. No ne, tak jako jenom říkám, že to není nějaké barevný a tak dál. No, jako by možná ani. Bavíme se o tom, jak je co barevný. Tak pokud to tak barevný mají všichni ostatní, tak mi to ne... Pokud to tak barevný pro všechny ostatní, tak mi to jedno. Jo, neříkám, jak je barevný billboard, ale říkám, že se bavíme o věcech a i jako... Jo, 3-4, dva lidi, dva týmy minimálně letí už na Masemka. Dva jdou vedle mě na to, čemu dva, říkáš, dva týmy jsou to. Hotel. Já jdu tam doprava jako vždycky. Borci jdou na ty dvě chajdy a actually to je spousta lidí. K
Okej, mám zase sniperku, to by mě to nemrzelo. Co ten kdo chodí nahoře? Perem, běž, já jdu za tebou. Ne, co mi zdálo. Ale... musí to být blízko, evidentně, ne? Máš dvěko je baťoch, který je dole? No, mědnička, jdu dole, no. Pojď. Roberto tam, na to hlídám. Jo, je tady tohle. Tady je BZ-ko 90, tak to si jednou vydrží. Co tady? Ještě si mám kompenzátor na vizinku. Tady nechci plit, tam jako bedna, ale... Byl by se koukáš, zahra mě kdy spíš. No na tom, ale... Tohle na hovno, pojedem doleva. Nic. To máš z toho dvojku. To je jaký dvojková, pojci. Tady nikdo není. No ale tady máš extended na R-ko. Dík. Deset korun. Pičo, tady je nahoře mrt, už není. A to byl poslední přeživší. Uf. Vypli pro tohle. Ty jsi tě zabil, ty vole, takhle dobře začíhanej. Protože jsou prostě mnohem lepší než vám, to je všechno. Nic speciálně zatím nehledají. Já ti to vysvětlím, dívej. No, je to jak to říkáš. Dal mě QBU sniperku, mám QBU a QBZ. Co měl minulé, no, hezky to je. No a pečovečka, já se teda radši first aidnu. To mě trošku překvapil tady ten pán. Hashtag shitpens, jo? Ne, pence R, vole, je naprosto normálním stavu. Pence R not shitted. Co kusí? Prosím. Oh yeah. Bandit? Ne, to třeba. Scope by to chtělo. Tak, to dobře, jo. To nevypadá, jsou po celým dvojkovým, vole. No, holo, vole, jak se udrž. Ten by kick dva SMG hra. Máme tam někoho! Buff? Ticho, ještě tady bude někde jeho kolega. Myslíš, že je nějak dlouho? By the way. Tady jim 16. Pojdem proskočit těma, co proskočit. No, actually, já se podívat, co nejdřív donesl bodeček. Nic zajímavého. Pojď. Sem. Ještě sprinter na prostředku tady, vole, blbeček. Dvojkový scope vyfusuješ, pojď sem. Jdu si náboje. Nějaký devítkový. Tak tady nechceš, okej. Okay. Tady pod sebe jsem ho hodil a jdu ven. Když mě teda pustíš, bude to skvělý. Mark on it. Piče, to bylo krve, vole, naraz. Těch zásahů, vole. Tak to je čistý. Pojď.
Nevím, jestli jsem někdy takhle ještě krásně zastřelil někoho, vole. Jsme zapomněli na zónu, co? Trošku. Máš nějaký tvovače? Ne. Mám vlastně vůbec nic, co se týče zdraví, teda jak tak všude. Já mám nějaký first aidu, ti nějakou asi můžu popustit, ale... Že bych se teda měl nějak extra dobře, zase říct nedá. Tak jo, Boris taky neměl nic, vole. Ne, jsme to tam, vole, vyprázdnili nějak jako... To je hovno, vole, tady bylo. Do hrozných nubů, no. Jak šli seru, já tady ty paráky prohlédnu. Běž na ten dole, dozadu, náhodou do ten dozadu, jo? Okej. Okay. Bylo jak skok padákem, vole. Jo, energeťák. Tady dvojko je baťok, jestli chceš. Nemám. Odchodám párek. Kde je first? Tady je ta sniperka, pojď. Ta pětková, ta nová. No jo, vlastně ty jsi říkal, že ho máš zase, že? Jsem měl v minulé hře, ale teďka tohle, teďka mám. Nepotřebuješ tady tlumiče na sniperku, tak já se teďka mám dvojkový ten. Teďka mám dvojkový skop jenom, takže si nechám uzinku, jdem do já jsem si vzal ten tlumič, co tam teda ležel na sniperku. Ach to. Když ty jsi nechtěl, tak já jsem teda pomohl. Okej. Mám to, teďka mám uzinu. Mhm. Mám dvojkový skop jeden. Přišel jsi to tam? Zleva možná z těch spad a před námi. Šel se, ale já dopiču tady dovnitř co nejdřív, vole. To je rovně jako do zóny a vyléčit se okamžitě. Pičo, to daleko odsvít taky, vole. No jo. Máš to? Máš... Jedně to, bandáže máš? Kolik máš first aidu, jeden? Ty dva. Dobrý. Jedno jsem tam našel. Sondážnu a valíme. Tedy si nechám do boje. Můžu. Já pocit, že tady někdo musí být před námi. Pičo, ale to jsem tam si moc nechce, pojď tady radši hlebokem. Pičo, Boris, před náma. Esko přímo 100 metrů, vylezl z, té zadní bar, z toho zadní baráku. Šel doleva na tu trávu tam. Vidím ho. Já ne. Já tam. Jsem ho jednou trefil. Proč pičo stříš na takovou vzdálenost, když nemáš tlumič, vole? Akorát jsi ukázal, kde jsme. Běžíme, no, pojď. Běžíme, běžíme. Máš vlastně. Jsem to jenom asi čtyřikrát řekl, že? Jednou, no. Ne, tak přišlo mi, že nevidím krásně, tak... Tak jsem chtěl sypat, no. Chtěli. No, no teďka brutálně vojebe. Pojď hlavně, pojď. Tamhle je čtyřkolka, dělej. Vidím. Vlastný. Na kopečku 170 ode mě. No tak dokonce pod kopečkem, pojď zadí mě. Dobrý, to bylo mikrouzinou, jo? Mhm. Mám blbý chlapec. Čo, prej? Okej. Okay. Pičo zóna. Lutní ho, já mezi ním zaběhnu, já se mezi ním začnu léčit. Čo, léčit. Čo bandá, že nic nemá, ale tři granáty. Má nějakou vestu? Jo, dvojková plná. Tak já si vemu, já jsem úplně prázdný, totiž. Ty jsi už úplně prázdný teda. Kompenzátor jsem tam vzal. Jdeš? Jo, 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 běžím. Jdeme. Mám tu čtyřkolku a jdem do piči, jo? Můžem. No, jako jsme v zóně, no, tak jako nemusíme. Jdem do piči, jdem do piči odsaď. Jdem, jdem. Musím bandáž, no, do Morista tedy. Dívej, jak jsem zase vyjebala ta zóna, jo? Ano, no, máš pravdu. Wow. To je blbý, no, když člověk nevidí ty skromy, vole. Pod kopcem.
Máš nějaký top pak ještě? Teď už jo. Bo jo, bo. Shit. Okay. Polutěný už tady. Otevřený, potom je to tady. To je taky otevřený. Tak se topní. Teda. Ještě jeden topovač. Já teda nemám... Pojď jenom do prdele, pojď. Já teda nemám nic, tak ty, jestli máš, tak si jde. To jde mezi tím. Však ti říkám, že mě jede ještě mě dojíždí jeden topovač. Jakmile dojede, tak pluknu nový, že jo. Jsi pěkný zmrtný. Dám přes most. Ještě a on dojíždí, je. On dojíždí ten jeden, já jsem si dal, jak mě tam bude zastřelil, že jo, a pak mě ještě žral dál zóna. Buď rady střílet, no. Hej, kokot! Dodělej ho, ražo. Tady, na sery. Prdele, šukat. Tak rychle jsi nejel, že by mě to muselo piče rozmrdat na kusy. Proč vylízal by mě zajímalo, když věděl, že jsem zastavoval. Co? Jsem zastavoval, proč zlízal by čistým otokarem, totiž se na něj mrknem, na debila. Čtyřkový skop. Je, bacha. Byl jsem takhle sundaný, takže více na něm nic nepřišel, čau z prdej, no. Máš smoke? Jo. Jak mě trefil ten zmrdovalý. Piče. Jeden, pojď. Můžem. Epic. O tom nebylo epic vůbec nic. Kdyby z toho neseskakoval, tak jsme jeli dál a bylo všechno v pohodě. Piče, vystoupil jsem ještě říkal, že zastřel ho, vole. Tak to ale můžeš tak... zastřelit, tak když takhle ležíš, ne, vole. No teda sedíš na tom, vole. Vůbec. Ne? Proč ne? Protože nemám to povědět žádný. Tak jdeme, pojď. Tak kde jste vy zmrdí, co jste nám tak kurvili život, vole, na tom mostě. Hele, jsme už relativně dobře zvaná, je malá. Nemá vůbec důvod, vole, řešit auto nějak tady. Malá. Ale dostalo nás do bezpečí, takže asi fajn. No, nevím, jestli bychom do toho šli, kdybychom to věděli, jak to bude probíhat od začátku. Pěče, vole. Bezpečí. Ale 100% jako, kontrola, vole, úplně v pohodě. No, pěšky bychom to neprošli, jako, že jo. Máme, to pičo, samozřejmě, že ne. Bude to věděl čiché, ale jako kvalitně zůstal stát, i když mohl udělat krok doprava, aby... To byla, vole, brutální blbost, no, vole. Však jsem, proto jsem to tak stačil, že jo, vole. Že kdybychom ho nepřijeli, vole, a jeli jsme dál, tak on tě dozabije jenom proto, že bys měl odkrytý záda, že jo, 4 hodiny, vole, než odjedem do záležit nějaký. To bude pěkná poslední hra. Jo, no. Běžíme, pojď běžíme. Čo teda, ale kurva, vole, topovačů nemám moc. Ale lootl jsem si čtyřkový, aspoň s tom mrtvolí. Já mám taky čtyřkový na sniperce, no. A dvojkové na AR-ku. No, muzinku, no. Jo, v ten moment, kde tě tam sundal v tom ryžovém poli, tak jsem vůbec neřekl, že leží 2 metry před tebou. Já jsem vůbec neviděl, já jsem jenom slyšel. Aha. Jsem tak říkal, že tady nechtěl zareagovat, vole. Pičo, musím na ten kopec se dostat, pojď. Já potřebuji nějaký top a vestu mám, vole, zničenou. Mám super hovnech. To je naprosto tady ty baráky v rychlosti, ale to musí odsvěpat, kurva. Tak já jdu tady tam naproti. Pičo, bude před náma, 270, 50 metrů. Panička. Projekuji s koubem si. Nechci. Ne? Mám čtyřkové jednu zbraně, no, co vyžaduje skopy. Šel na ten kopec, kam ty míříš, no? Tak jdeme. Aha, tady není okno. No takhle stačí. A, ah, tak kde jsem chci stráčil, skurvenej. Pojď, Marko, kde jsi ho viděl?
Nevím. Tady v těch místech, kde jsme mi to přibíhal, šel nahoru někam. Dobře. Jsme se promotali barákem. A jen tak 200. 10 před náma, že jo, nahoře. Jako říct. Hled na jakoukoliv stranu. Ty pičo, zezadu, zleva. Tak si pohni. Pojď. Pohoj. Čili, nevím, 80. Ale to je super. A já slyším, tady, já slyším ano? Samozřejmě. Na 155 další. Čo mi bandáže. Mám jednu first aidu. Já taky jenom jednu právě, už teď jsem se koukal, jestli bych chtěl mohl nějakou popustit a... Já jsem taky si zachcípal docela dostkrát teďka, že? No, jsem takový... Jsem vypadá jak mumie teďka, bo. Kus nad náma někdo je, vole. Já vím, že nad náma je, vole, tak to s tím... No, já myslím, že tam jdem, no, tak jdem. V podřepu. Máme auto. Piče, tady hnedka, za tím stromem. Po Luďo, jdeme. To je bandáž 8x, trojkuje baťoch. Makar, pánvičku, odchod na párek. No počkej, ty jsi to bylo? Běžíme. To se mi nelíbí. Běžíme. Aha, počkej, ti musím dát ty 8x. Nemusíš, nechci, pojď, díkej. 8x už je moc velký tady. Já si myslím, že je to ještě celkem rozplacatý, hele. Není, já ho nechci prostě. Nebudu mít 8x. Vidím borce, 40, 100, 150 metrů. Zbytečný střílat. Jo, už vidím. No, kšeli ne, 30. Někdo střílí. On nás vidí, vole, ten hajzl z té dálky. Zprava. O, už jsem mrtvej. Zprava, odchatý. Ne, to nebylo zprava, odchatý. To byl z těch dvou, nás jo, jeden viděl. A mě zabil... Odchatý. Pičo, tak já ti budu prostě říkat, odchatý. Nebo já nevím, co potřebuješ, vole. Mě zabil ten, co běžel z těch dvou, jeden. Ano, a já ti říkám, že mě zabil ještě zprava, odchatý, tam odkud jsme my přišli. A to mě tak nějak po jedno. No, OK, ale já ti říkám, kde byli další ještě. A jo, tak my jsme byli v křížové palbě, mě taky dostal tady ten nakonec, vole. Ano. A jak to, že nás viděl, vole? Moje menší tušení. Jo, menší protože ti na nás začali střílet, tak on nás viděl na základě toho, už to vidím. Aha. Ten nás dobře vyplul barva, no. No, byl jsem tam takový to, no. A oni ho vypli pak taky, oni ho pak vypli taky, pohoda. To je OK. Já jsem se takový smutný z toho místa. Čiže killy se taky počítají, to je na boji. To jo. To bylo skvělý. Tak to asi stačilo, na tím to ukončíme dneska. Bylo to takový... Něco jsme stihli, mám takový pocit. Jo, já si pustím nějaký kartičky ještě. A pošlu tady ještě rybáře. Já si pustím velký hovno. Já si půjdu asi číst tam. A nervózně čekat na zítřek, jo? Ne. Já si kartičky a pojedu to. Na kartičky si dodat já, vole. Čtení říkám přece. Ano, sure. Koukám, že máš 100% kontrolu nad tím, co říkáš přece. No, jak už si tady klikám to, ano. BDOčko, rozumíš. Já nevím, klikáš opravdu BDOčko, přesvědč se ještě jednou radši. No něco tady mačkám prostě, co se tady děje. Vítejte tady nějaký věci, je to všechno hnědý.
Lizor, jsi tu ještě, ty zmrde? Sorry. Ne, ne, to je bez sorry. Tak budeme dávat kartičky, ne? Co ty na to? James Gunn? Vyhozen, vole. Zvol tady z nýho. Cože? Něco hejtil na Twitteru a je to čuráka, prej. Ukáž, to mě fakt zajímalo. To v tom mluvím. V tom si na Magellanu, jako myslíš? Ne. Aha, Maglone píše, aha. Oh shit, to jsou kokoti, vole. Hej, tady máme režisera, který udělal, vole, neskutečný prachy a všecko, protože je jakšli skvělej. Ale to fuck je má Bikos, vole, není piče, vole, sluníčkář. Pretty much, welcome to America. Sade. Ježiš, aby se neposrali, vole. Borec obvěsli má prostě akorát, vole, brutální smysl pro humor. To je pičo hrozný, ty vole, kam ten svět jde do hajzlu, vole. Tak to říkáš, dneska tě pičo zastřelí, vole, by začal z věcí, vole, z toho. Prej, svoboda slova, no to určitě, vole. By mě zajímalo, kde na to přišli. Dneska tě zastřelí, by začal z, vole, s joukama z toho. Z české sody. To jo, vole. Jako neuvěřitelné, vole, rozkuch. Orkeři jsou na krmení. No, takže celkem slušná šance, vole. Že to, že, vole, ten bude úplně hovno, vole, třetí Guardians. Mhm. Máme velkou radost, že? Fici? Moc ne, no. Nic, asi jdu tady upravit ptákoviny, smutí prut a čistí. No, ještě teda plus teda ještě fakt, že všechny vtipky v Avengers, vole, poslední psal on taky, že? Překvapení. Asi by tohle, ne? Asi když, vole, Borec dělá veškerý prachy tím, že dělá joky, tak by mohli zapojit trošku fantazie, ne? No, no, jenom že Disney je Disney, vole. Jo, no. Akorát ono už není, vole, 1945-40, ne? Čo, jak invalid deck? Co to je za blbost invalid deck? Aha.
oni fakticky rozbili ty servery, tak jak říkali borci. Tak to mám strašnou radost, tak to si asi nezakartičkujeme. Co si jenom počnu, asi snad asi fakt budu muset jít zahrát tu skvělou desítkovou záležitost, vole, jak to pát, že? The Terror. The Horror. Teda luxusně, rozmácená hra. Teď je 9000 piva na aukci. Už mám koupený, děkuji. Tě myslím 8 jsem dneska koupil. Myslím, že budu celý do středy. Akorát. O, jaký 400 ryb bylo teďka, že jen ta řízaka. Teda, chovej nic. Vikings trailer? Posílej. Jdi dokoukat pič od toho Punishera, ty zmrdne. Sorry? Ne. Nine. GTFO, mám zapařený uši už. Děkuji, hezky jsme se hráli. Tak jo, paní. Toto i to. Že to aktivuje to mrdou. No jo, paní. Budou zdar. Zdar. These are days for rejoicing, ancient one. People of Kattegat! I am life for the fullness! All hail your new king! Everything is becoming darker. We shall all of us go into the dark. After the defeat, Lagatha, Ube, Bjorn, left Kattegat in a hurry. We were hunting them. They escaped. Why would I betray you?
No nic, sestro, tak to asi ukončíme, protože servery jsou úplně v hajzlu.